Nějaký průtok už tady je. Ale určitě to ještě není odlehčení. Je to jenom nějaký ten dešťový stvot. Takže vytéká to tady odtud. Průtok se navýšil. Teče už taková ta špína klasická. Dešťová. Ale na odlehčení to není teda vůbec, absolutně. Tady ten svod je docela nebezpečný. Jakmile se rozvodní, tak není cesty ven.